Tak, čau lidi, tady je zase Monika a dneska vám chci ukázat nějaké věci, které jsem si přivezla youtuberingu. Jo, včera jsem byla na youtuberingu, bylo tam hodně věcí na prodání, vyzkoušela jsem si, teďka už nevím, jak se to jmenuje, prostě jsem na tom jezdila a takovýhle věci. Mám tady věci, které jsem si tam a teď přivezla. A ukážu vám je. Tak jako první, ještě než vám to ukážu, tak asi už víte, co to bude za věc. Byla tam falenka, nejfake a nevím, kde ještě. Martiny a takovýhle věci. Tak já vám teda ukážu, je to ta první fotka. Fotka falenky s podpisem. Moc ráda jsem stáhla řadu na to, abych mohla dostat podpis. A mám tady potom ještě na telefonu. Víš. Fotky. Tady, jak jsem s falenkou vyfocená. A tady, jak s nejfejkem. Byl to asi ten můj největší zážitek, asi na celém světě. No. První kartičku máme. A byla tam i slza a takovýhle ty koncerty. Mám tady potom podpis fotku a podpis nejfejka. Takhle zadu, podpis předu. Jo. Tady mám potom ještě taky youtuberky, teďka nevím, jak se jmenuje, musela bych se jít kouknout. Ale to je takový zbytečný. Tady mám podepsanou. Potom tady mám tuhle knížku, ale tu jsem si nekoupila na youtuberingu. Jenom mi ji Falenka podepsala. Bylo tam fajn setkat se s Falenkou, ale koupila jsem si tam tuhle knížku. Já youtuber 1. Jinak tam to bylo já youtuber 2. Já youtuber 1. By mělo být, ale to je úplně jedno. A je tady Shopaho Picnicol, Pedro, Steak, Gabriel Hudson a Mao Bros. Dobrý, tak. Jo. A taky hrozně dobrý. Potom jsem si koupila tenhle časopis, kterým jsem zjistila. Počkejte, jenom to musím najít. A když už si... Že... 14. listopadu vyjde třetí díl knížky Já youtuber. Vidíte? První, druhý, třetí a tenhle třetí vyjde 14. listopadu. Tady. A hrozně bych ho chtěla, takže si ho koupím a až ho budu mít, tak ho vám zase ukážu do videa. Je takovejhle hrozně hezký komiks. Byl v něm ještě tenhle plakát, falenky a potom Vadakovy nohy. A falenku si pověsím na zeď. A to je asi všechno, co jsem si na tom youtuberinku koupila. Vážně mě dojalo ta... Hodně mě dojaly ty podpisy, protože jako... A víte co? Nejfake a falenka. Potkala jsem je naživo. I tam tu třetí, kterou nevím, jak se jmenuje.
A to by mohlo být z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. A v příštím videu bude Minecraft. Nezapomeňte na to. Ještě dneska možná vyjde. Takže, čau!